programs offer many languages. Please visit suprememastertv.com/schedule. Nos programas ofrecen plusieurs langues. Veuillez visiter suprememastertv.com/schedule. Nuestros programas ofrecen varios idiomas. Visiten suprememastertv.com/schedule. Nossos programas oferecem vários idiomas. Acesse suprememastertv.com/schedule. हमारे कार्यक्रम पेश किए जाते हैं कई भाषाओं में. कृपया देखें suprememastertv.com/schedule. 我们的节目提供多种语言，请看 suprememastertv.com/schedule. Rancangan kami menawarkan banyak bahasa. Sila kunjungi suprememastertv.com/kehadapan-schedule. Barangajuna متوفرة بالعديد من اللغات. يرجى زيارة suprememastertv.com/schedule. Наши программы предлагают много языков. Пожалуйста, посмотрите suprememastertv.com/schedule. 저희 방송은 다양한 언어를 제공합니다. 다음을 참고하세요. suprememastertv.com/schedule. Because every of us, every of you can also see God in this lifetime and see God right away. As soon as we want it, we will see Him. Only we know how. There is nothing easier than seeing God because God is within us. God is ourselves. We are a part of God. We are one with God. Please stay with us to find out more. Today's program will be presented in Czech and English, with subtitles in Arabic, Olasese, also known as Vietnamese, Chinese, Croatian, Dutch, English, French, German, Hebrew, Hindi, Hungarian, Indonesian, Italian, Japanese, Korean, Mongolian, Persian, Polish, Portuguese, Punjabi, Romanian, Russian, Spanish, Thai, Urdu and Turkish. Vřelé pozdravy, soucitní diváci. Jsem Pavel z malebné Prahy. S láskou a přátelstvím vám upřímní Češi přejí hojnost nebeského světla a štěstí. Česká republika ve střední Evropě je fascinující a historické místo. Praha, hlavní město, je obecně považována za jedno z nejkrásnějších a nejnavštěvovanějších měst v Evropě. Podle prastaré legendy je Praha realizací vize kněžny Libuše z 8. století, jenž kdysi řekla: vidím město veliké, jehož sláva hvězd se dotýkati bude. Zatímco města v zemi jsou elegantní mistrovská díla s mosty, katedrálami, zlatými věžemi a kopulemi, stejně okouzlující je i přírodní krajina České republiky s půvabnými horskými pásmy, strážícími zemi ze všech stran, protékajícími vodními toky stajícího sněhu a čerstvými dešťovými vodami a úžasně pestrou paletou volně žijících živočichů a rostlin. Na přednáškovém turné po Evropě v roce 1999, které zahrnovalo 18 zemí, milovaná a světově proslulá nejvyšší mistryně Šinghaj přijela sdílet svou moudrost a bezmeznou lásku s ušlechtilými lidmi této požehnané země. Zveme vás nyní ke společnému sledování přednášky nejvyšší mistryně Šinghaj s názvem Vinné pouze v nevědomosti, část první z tří, ze dne 28. května 1999 v Praze, České republice.
afternoon, everybody. Dobrý. I'd like to tell you about my story, how I met Master. Rád bych vám pověděl svůj příběh o tom, jak jsem se setkal s duchovní učitelkou. Say that after initiation, the life will change. Říká se, že po zasvěcení se život změní. Yeah, my life from the outside didn't change at all. Můj život při pohledu zevně se nezměnil vůbec. Yeah, but inside it's totally different. Avšak uvnitř je skutečně zcela jiný. I feel much more peace and love and beauty. Pocituji v sobě mnohem více míru, lásky a krásy. I feel like I am always in love. Cítím se, jako kdybych byl celý. I am always in love with my master, who represents the almighty power of God. Cítím se v duchovním spojení se svou učitelkou, která mi ukázala cestu k Bohu. Because I feel that the whole universe is full of love and happiness. Protože jsem přesvědčen, že celý vesmír je plný lásky a štěstí. And that's it. I love you. A to je všechno. Mám vás rád. Děkuji. Okay, dobrý večer. I know many Czech people in German, in Munich. A poznala jsem v Německu hodně českých lidí. They're so friendly and so generous. Jsou velmi milí a velmi jemní. I know one person very particular. He owns a Chinese restaurant. Czech Kulovák own a Chinese restaurant. Znám například jednoho, který má čínskou restauraci. And he cooked Chinese as well. A také vařil čínská jídla. So every time I come to his restaurant, he specially put a little bit more spice for me because he thinks I'm a real Chinese. I eat a little sharp. Takže kdykoliv k němu přijdu, trochu více svá jídla okoření, protože ví, že jsem opravdová Číňanka a mám raději ostrá jídla. He loved me so much. Every time after meal, he always played the guitar and sing all the beautiful traditional Czechoslovak song for me. Měl mě moc rád a vždycky po jídle mi hrál na kytaru a zpíval tradiční české a slovenské písně. He was the owner of the restaurant and he was kind of rich, but he looked very, very humble, and his manner is very, very modest. Byl to majitel té restaurace a dalo by se říct, že byl zámožný, a přesto to byl člověk velmi skromný, i v oblečení se choval velmi skromně. And he would tell me about his country, about his people, and sing all these beautiful songs that make me fall in love with your country. Vyprávěl mi o své vlasti a o lidech a zpíval mi ty krásné písně, díky nimž jsem se do vaší země zamilovala. But because he looked so humble, I did not imagine your country is so majestic. So beautiful. Ale protože on sám se choval a oblékal tak skromně, nedokázal jsem si podle něj představit, že vaše země je tak velkolepě krásná. Last night I just arrived and I sat in the big square, with very famous square, where the big church against the sky, so tall and so beautiful, and they put the light on it, make the church look like silver, so like mercury. It was so thrilled. I cannot imagine. It looks like fairy tale. So I call my friend in America and say, "You must come over here and look at the Czech country. It's so like fairy tale." Včera večer, když jsem přicestovala, byla jsem na velkém slavném historickém náměstí, kde se k nebi tyčil kostel, a jak se stmívalo, ten kostel ozářilo světlo a kostel vypadal jako ze stříbra, leskl se, jako by byl ze rtuti. Bylo to úžasné a úchvatné. Zavolala jsem přátelům do Ameriky a říkala jsem, musíte sem přijet a podívat se
na tuto zemi, která vypadá jako z pohádky. I tell him I don't know why Czech has not been more famous than others in Europe because it's so magnificent, it's beyond my imagination. So beautiful. A řekla jsem svému příteli, nechápu, proč toto město není slavnější a proslulejší mezi ostatními městy Evropy, když je tak na pomyšlení krásné. I'm so happy that political situation of your country has allowed me to have this honor to visit your land. Otherwise, I would miss out one of the most beautiful places on the planet. Jsem šťastná, že mi politická situace ve vaší zemi dovolila ji navštívit a setkat se s vámi. Jinak bych přišla o pohled na jedno z nejkrásnějších měst na této planetě. And also everything, the cost of living here is so inexpensive, you know, that with a little money you can stay here for a long time. A také, že jsou tu takové nízké životní náklady, že s poměrně s troškou peněz tu člověk vydrží dlouho. American money. Maybe it's different in your country, but for me, the world traveler, I compare with other country, the cost of living here is very, very low. Ne, možná, že vy ze své pozice to vidíte jinak, ale to víte, já cestuji a když to srovnávám s jinými zeměmi, tak bych řekla, že tady ty životní náklady jsou opravdu nízké. I run around the whole city with the taxi just to check out what is going on and how beautiful your country is, and I pay almost like around $10 US dollars. That's very cheap. In America, you cannot go such a long distance with $10. Projela jsem celé město, abych si ho prohlédla, a zaplatila jsem něco jako 10 amerických dolarů. V Americe byste si za ty peníze rozhodně takovou jízdu dovolit nemohli. So back to my Czech friend. He was so humble and so very ordinary that I could not imagine the magnificent background that he came from. Like your country or your capital town, which is so attractive, so beautiful. Když se tedy vrátím ke svému českému příteli, při svém skromném vzezření a prostém chování, opravdu nebudil dojem a nemohla jsem si podle něj představit, že pochází z takové báječné, nádherné země a z takového krásného města. I think most Czech people are like that. They are not showing off from outside, huh? More introvert, their value are more inside. Zdá se mi, že asi jsou takoví vůbec čeští lidé, že jsou více obráceni do sebe, své hodnoty nosí v sobě a nepředvádějí se vnějšku. Similar to the original land where we came from, which is heaven. When we look at ourselves, we are so ordinary, so humble, we cannot imagine the background from which we came. Podobně je tomu i v té naší původní pravlasti, odkud všichni pocházíme, z ráje. Jsme všichni tak prostí, tak obyčejní, že si nedokážeme představit, odkud pocházíme. And we could not, of course, could not imagine that what the Bible say is true, like the body is just a temple of God and only God lives within us. A také jsme si třeba nedokázali představit, že to, co je psáno v Písmě svatém, je pravda, že tělo je pouze chrám, chrám, v němž Bůh přebývá, přebývá v nás. Maybe some of us believe that God is next to us, God is within us, but we don't know how to find him. Therefore we suffer so much. Snad tomu někteří z nás i věří, že Bůh je vedle nás, že Bůh je v nás, ale neumíme ho najít a proto tolik trpíme. And because of the suffering, of the pressure of this material low vibration world, we continue to struggle with life and we have been behaving sometimes in a manner that against our better judgment, and sometimes we even cause war and conflicts
with between nations and between religions and within our own religion. A právě vzhledem k tomuto utrpení, vzhledem k tomu, že neumíme najít toho Boha v sobě, vzhledem k té nízké vibraci tohoto okolního světa, někdy neumíme pojmenovat své trápení a potom vyvoláváme konflikty, konflikty mezi lidmi, konflikty mezi národy, konflikty mezi náboženstvími a dokonce uvnitř nich. So I have found that the only solution to all these conflicts and struggle is that we must know God directly and we must know what is our birthright. Like if we are the children of God, we must reclaim this glory. A právě proto jsem zjistila, že jestliže se chceme vrátit, musíme překonat tato zápolení, musíme překonat tyto konflikty a vrátit se k tomu, do čeho jsme se narodili jako děti Boha a nositelé jeho slávy. And because I have discovered that is so simple that I must share it with you, because every of us, every of you can also see God in this lifetime and see God right away. As soon as we want it, we will see him. Only we know how. A já jsem také zjistila, že je to velmi snadné, že lze vidět Boha. A vy všichni, jak jste tady, máte možnost Boha spatřit, jenom je třeba vědět, jak. There is nothing easier than seeing God. Nic není snažšího, než spatřit Boha. Because God is within us. God is ourselves. We are a part of God. We are one with God. It's just that the illusion of this physical world separates us and makes us feel that we are human and we are sinners and we are helpless and we are lowly, etc. Je to snadné, protože Bůh je v nás, protože my jsme součástí Boha, protože Bůh je naším já. To jenom fyzický svět dělá dojem, že nás odděluje a potom trpíme, potom klesáme nízko, potom i připadáme bezmocní. Since the ancient time, there is always a way to go back to the kingdom of God. There's always a way to see God, but we must know how. We must know someone who knows that way already and point it out to us. Then it is as simple as looking at the flowers, as listening to music, as breathing, as eating, or as loving one another. Od pradávných dob existuje cesta zpět k Bohu. Existuje způsob, jak Boha spatřit. Jenom musíme vědět jak, jenom musíme mít osobu, která nám tuto cestu ukáže a povede nás za sebou. A pak se to stane stejně snadným, jako hledět na květiny, jako poslouchat hudbu, jako dýchat, jako milovat jeden druhého. We want to find God, we want to believe that God exists, but we just cannot find him. And we are very unhappy. It is my privilege that God has ordered me to share this knowledge among our brothers and sisters in this planet. Byla jsem vyznamenán tím, že mě Bůh pověřil, abych tuto vědomost sdílela s bratřími a sestrami po celé této planetě. And I will do so until my last breath on earth, just to show people how simple it is to recognize your greatness, how simple it is to make use of the treasure within ourselves, to get in touch with God and to live happy in the heavenly kind of atmosphere while still continue duties on this planet. A budu to činit až do posledního dechu svého života. Ukazovat lidem, jak je to prosté, jak snadné to je spatřit svou vlastní velikost, spojit se znovu s Božím světlem a být šťastní, aniž přitom zanedbáme plnění svých povinností v tomto světě. Because only by knowing God
we will stop all hatred and all wars, all misunderstanding between people. Neboť jedině tím, že Boha poznáme, se dokážeme zbavit našeho hněvu, naší zášti a nenávisti. Only knowing God we can dispel these physical illusions which envelop us daily in our existence and make us feel weak, make us feel hopeless, make us feel ignorant and therefore succumb to all kind of suffering. Jenom poznáním Boha dokážeme rozptýlit onu fyzickou iluzi, která nás obklopuje a za níž nemůžeme Boha poznat, která nás činí slabými, beznadějnými a lidmi, kteří nedokáží překonat tuto iluzi. Before we were born into this world, before we even exist, before we have even been materialized into this kind of physical existence, we have taken a vow that we must know God. Ještě než jsme se narodili do tohoto světa, ještě než jsme se stali existencí, ještě než jsme zhmotněli, přijali jsme přísahu, že musíme poznat Boha. But then when we are in this physical prison, we forget. Avšak když se ocitneme v tomto hmotném vězení, zapomeneme. And then we pray to heaven when we suffer so much of this coarse physical energy of this planet. And we pray to God, and then God always sent someone directly from him, or ordered by him, or empowered by him to us in order to show us the way. A pak sevření do fyzických pout tohoto světa a trpíce, modlíme se k Bohu a Bůh nás vždy vyslyší a vyšle za námi svého posla, kterého pověřil, aby nám ukázal cestu. That's why Jesus have come, Buddha have come, all the great masters of the past and the present and the future will also come as long as mankind is still groveling in ignorance and darkness. A proto přišel Ježíš, proto přišel Buddha, proto přišli všichni ti velcí učitelé i minulosti, i současnosti a přijdou i v budoucnosti, do té doby, dokud lidstvo bude zápolit a potýkat se svou nevědomostí. And the masters always left behind verbal teaching and also non-verbal teaching. A tito učitelé za sebou vždy nechali učení i slovní, i mimoslovní. The verbal teaching is to satisfy our mind, our physical brain, our intellectual power. Učení ve slovech pokládá za své poslání uspokojit naši mysl, naši fyzickou existenci, náš fyzický mozek, naše intelektuální schopnosti. And the non-verbal teaching, which is very difficult to find, very difficult to discern, is directly for the soul so that it can know God. Učení mimoslovní, které se velmi těžko odliší a rozpozná, je určeno přímo pro duši, aby poznala Boha. And this lineage, this transmission of non-verbal teaching is always existing in this planet as long as mankind still needs salvation, still wants to go home, there is always a guide who hold this non-verbal teaching and waiting for us. A toto spojení, tento přenos vědění je tu neustále a bude neustále existovat do té doby, dokud lidstvo bude potřebovat průvodce, který mu předá toto neverbální učení a povede ho cestou k Bohu. And after we have the transmission, we can also pass on once we attain the level of sufficient knowledge. A když k tomuto přenosu dojde, a když dojdeme na určitou úroveň vědění, můžeme i my sami dále předávat. And so on,
This lineage of unspoken teaching of God will continue generations after generations through different living instruments of God who is chosen from God. A tento řetěz nevysloveného vědění o Bohu bude tak pokračovat z generace na generaci, vždy prostřednictvím nějakého živoucího nástroje, který byl Bohem zvolen a pověřen. I have been fortunate to encounter one of the guys who keeps this non-verbal transmission alive, and I have been more fortunate and more honored to have the permission to share it with whomever wants to know God, wants to go back home to the kingdom. Měla jsem to štěstí, že jsem se potkala s člověkem, který byl nositelem tohoto nevysloveného a bezeslovného učení Božího, a měla jsem tu čest a byla jsem vyznamenána tím, že mi bylo povoleno přenášet a předávat toto učení všem, kdo chtějí Boha poznat. And maybe later in the future you will do the same. A snad někdy v budoucnosti budete totéž dělat i vy. If God appoints us. Pakliže si to Bůh bude přát. Knowing God is the only goal in our life. Znát Boha, to je jediná cesta vpřed v našem životě. Everything else is temporary. Vše ostatní je dočasné. Just like the water must return to the source. Stejně jako voda se musí vrátit ke svému prameni. We must be one with God again in order to be truly happy, eternally blissful. Musíme se znovu spojit s Bohem, abychom byli opravdově šťastní a věčně potěšení. Then we will know that everyone who sit next to us are God. We will truly realize this. We will see it with our own eyes. We will know it with our very soul that everyone is a part of us and everyone is a part of God, and we can no longer make war with each other. We can only love. Pak si také uvědomíme, že i každý, kdo je vedle nás, je Bůh. Dokážeme si to skutečně uvědomit, vidět to svýma očima, plně to procítit celou svou duší, a budeme vědět, že každý kolem nás je součástí nás a je součástí Boha. Pak také nebudeme působit války a budeme jenom jeden druhého milovat. Nádherní diváci, vážíme si vaší přítomnosti u dnešních slov moudrosti. Prosím, připojte se k nám znovu zítra v druhé části této přednášky nejvyšší mistryně Šinghaj. Následuje radostná vánoční oslava v Nové zemi, část 5. z 6, hned po pozoruhodných zprávách. Prosím, zůstaňte naladěni na Supreme Master Television. Ať jste vy i vaši blízcí zahrnuti nebeskou láskou. Delightful viewers, we appreciate your presence today on Words of Wisdom. Please join us again tomorrow for part 2 on this lecture by Supreme Master Shinghai. Coming up next is a joyous Christmas celebration at the New Land, part 5 of 6, right after Not Worthy News. Please stay tuned to Supreme Master Television. May you and your loved ones be showered with heavenly love. Our programs offer many languages. Please visit suprememastertv.com/schedule and suprememastertv.com/WOW.